Tak už jsem na to přišel. Že udělal jsem prostě jedinou věc, která šla udělat. A to bylo ještě zabít toho kostlivce. A byť se to nikdy nestalo předtím, tak z něj vypadl klíč úplně jiný, kterým to jde odevřít, takže já to udělám teďka. Vemu si jenom Zemana, že má sekeru, ten ho rozkrájí, že ani nebude vědět jak. Z 28 zranění, tak to je mega. A jo, no tady mu vypadne ten nůž, teda nůž, klíč. Ten klíč vypadá trošku jinak. Jmenuje se sice tak jenom klíč, ale vypadá trošku jinak. Ten konec není zakulacený jako tady u těch dvou stejných. A to bylo vlastně poslední jediná věc, která tady šla udělat. Zabít toho kostlivce, protože jinak už nic jiného zabít, ani sebrat, ani nic udělat nejde. Tak tady to dám. Z toho odevře. No a čekat, vemu si tady tu zabijárnu do ruky. A teďka... Tady by mělo, kdo má ty klíče? Zeman, jo, má všechny klíče. A to, že bych to dal komu? Babišovi? Babiš svítí. To je tady úplně všechno špatně. Ty máš svítit. Tohle už dohořelo. Jo, zahoď. A Babiš má, tomu dám klíče, klíče mu dám všechny. Tady máš klíč, no všechny mu nedám, dobře, no tak to se mu udělá rovnou. Otevřeno. Vypadá, že chodí pomalu, že to je ten hodnej. Poštu na něj Zemana. Zranění. Tak se mi to líbí. Padlo z něj něco? Ne. Tak pojďte. Bělobrade, tady si budeš moc nabrat další pochodně. U nikdo nesvítí. Co to má vyhořelý? Takhle to má vypadat. Tak. Dvě krysy. Vem si pochodeň. Ale tamhle cihla ve zdi. Ukradni druhou pochodeň. Zemana poštu na kostlivce. Modrý je Bělobrat, do něj tam hryžou krysy, to není dobrý. Dostal asi level Zeman. Bělobrade nebo někdo Babiš, seber to, co tam spadlo, nějaký svitek. Ukaž, co to je, Fireball. Potřeba někde nějaký klid chvíli. Máčknu cihlu. Ten otevírá dveře. Dobrý, Babiš, pojď sem. Hoď tam třeba stříbrňák. Šiš. Takhle. Co to je? Jsem kámen. Ježišmarja. A když mě zmáčkneš, dostaneš nějaký poklad. To bylo nápověda k tomu kameni a to už vím dávno. Takže rychle pryč od krys. Co to je? Co tam leží? Já si to sejfnu pro jistotu. To vypadá jako štít Klaus. Vem si to.
No jo, pěkný. Jo, Klaus už má štít. Zase Zeman je někde daleko. Takhle, dej ho Zemanovi hezky. Tak. Bělobrat, tady má louč. Ne, sebrat. Sebrat. Jít. Další louč. Ježiši Maria. Sebrat. Sebrat. Jít. Ale kuře. Kdo bude mít hlad? Babiš má dvě věci na jídlo. Zeman hodně. Bělobrat. Nemá nic, takže bělobrat. Vem si to. Je to kuře, doufám. Tak. Můžeme pokračovat. Tady něco reaguje na světlo. Znamená, že já musím zhasnout, aby to zmizelo, že jo? Správně. Kdo to tady svítí? Co to je za blba? Jak to, že má dvě rozsvícený? To už skoro nesvítí, zahoď to. Tak. Teďka bez světla projdeme na druhou stranu. Ještě jsem se chtěl podívat na Zemana. Osmý level. To je bouchač. Armor 50. Klaus má kolik? 10. No, tak tohle je pořádný štít, no. Ale já se tady musím někde pozastavit. Asi až najdu fontánu, protože oni už budou mít hlad. A žízeň. Hlad to ještě tolik ne, akorát Zeman. Ale žízeň. Už bych mohl ale rozsvítit, když zase drží. Drží žrádlo v ruce. Tak, jdeme. Zdá, že jdou nějak strašně pomalu, asi toho hodně moc nesou. Zase nějaký díry. Takže sem přijde peníz. Babiš tam hodí tady ten copper coin. To by mohlo stačit. Jestli to nechce silver. Chce to něco jiného, takže silver zkusíme. To jenom otevřelo tady tu ceduli. Chodí pomalu. Celkem nese 48 kilo. A tady není, nikde nevidím, jako kolik má celkovou nosnost. Tak, co pak mi to tady poradí? Cedule. Mám vyvolat světlo. Já tady se světlem chodím, blbci. Už jsem je viděl dole. Tady se světlem chodím. Ale co kdybych to hodil za to? Říkám za to, ne pod nohy, ty tupče. Pojď blíž. Vem to a hoď to za to. Ještě jednou. Vem to. Nepadej do díry. Pojď sem. Krok. Tak. Stůj. Pátky kousek. Otoč se. Teď to vem a hoď to za tu díru. Tak takhle ne.
Tak já musím vyvolat to kouzlo, no, který jsem sebral, tohle, ale Fireball to nechci, takže Babiš tady má něco, co to má? I Fireball. Co má? Bělobrat Klaus by mohl mít světlo. Light, tady. Takže já vyvolám světlo. A co kdybych ho neměl? Co kdybych ho vyplýtval? To nemůže být tím. Že se mi tady něco objeví, když si rozsvítím, nebo já nevím. Asi nějaká záhada. Já už vím. To jsem zase vyplýval zbytečně. Tady k tomu světlu to budu muset dát. Tady to objeví. Objeví to ty díry a tam je to zároveň zničí určitě. On nemá rozsvíceno. On to zahodil vlastně. Jo, tohle je trošku vypálený malinko, že já to zapálím. Položím to tady. Bude to stačit? Padá, že jo. Doufám, že to sníží. Ono to nepomohlo, ale. A nebo musím projít po tmě. Ne, počkám, to tady psalo, že mám. Rozsvítit. Posvítit si na problém. No, tak to teda nevím. Strčím pochodeň, to nejde. Nebo hodit tu pochodeň dolů, teď jsem ji tam nějak hodil, že jo? Už. Něco se stalo. Že by vyskočila tady. No a tam, tudy jsem přišel, ne? Když já tam vlezu. Jsem tam nechce. Mě to zraní a hodí mě to sem. K čemu mi to je? Teď tady má. Jo, on svítí asi kouzlem. Ne, to nesvítí kouzlem. To se ber. Odejme. To nehoří. Tuhle nehořlavou zahoď, seber tuhle, co hoří, ty joudo, a pojď. Teď tady zhasni, ať můžeš projít. Ještě tady možnost, že když to hodím do té druhé díry, nebo skočím do té druhé díry, takže to udělá něco jiného. To bych se tam ale musel trefit. Sem pojď, tak. To vem a hodíš to sem. Že by to se to portlo někam jinam. Portlo se to někam jinam. Asi to bude tím, takže já tam jdu. Ale počkej, ale ty bělobráde rozsvíť. Nebo ne, nesvíť, rovnou tam jdi.
A ono už to bylo stejně vysvícený, takže budeš svítit tady a půjde tam Klaus. Do téhle díry. Tak to mě portlo trošku jinam. Ale moc mi to nepomohlo. No takže zase nevím, co dál. Ale teď už tady není ani co zabít. Takže musím přemýšlet.